Jak už jsme vám říkali, v projektu Extraligová nej má každá disciplína svého patrona. Na bruslení to byl Otakar Janecký, na tvrdost střelby jsme zvolili Jaroslava Špačka. Svojí ranou golfákem dával důležité góly i v NHL. Byla to tedy jeho nejoblíbenější střela? Pro mě to spíš byla taková střela z voleje. Jo, z jedničky, když jsme to posunuli nebo křížem a při přesilovkách, kde jsem dával asi nejvíc gólů potom, tak to byla spíš taková moje doména. Nebyly to úplně takový, že by se člověk rozjel a napál to, co hlava nehlava. Jo. Ale spíš to byla tady ta nahrávka křížem, nejvíc to asi šlo s Alešem Hemským, když jsem byl v Edmontonu, když jsme postoupili do finále Stanley Cupu, tak tam nám to asi klapalo úplně nejvíc. Dobře se postavit k ráně golfákem, využít dokonale fyzické parametry, pružnost hole, to rozhodně není jednoduchá věc. Spousta hráčů se střelu golfákem nikdy nenaučí. Podle Jaroslava Špačka to nezvládl ani Jaromír Jágr. Jágr to hlavně neumí do dneška vystřelit golfákem. On má tu dlouhou kiku a zí to tam svým zobáčkem, takže pro ně to určitě těžký. A já si myslím, že ani útočníci se k tomu tolik nedostanou, dokud nemají trošku víc prostoru, někde ujedou v křídle. Jako Milan Gulaš to umí, ale on to furt prohání rohem, takže ono to je taková bíra trošku. Ale samozřejmě na tréninku bylo to nejdůležitější, kdy na to měl člověk klid. Snažil se najít si tu svoji pozici, měl i parťáka, který mu to nahrával, mu si to nahrávali mezi sebou a prostě to trénovali, takže to bylo, když potom přišly ty situace při zápase, tak na to už nebylo tolik času a musel být připravený prostě si najít tu situaci, nabruslit si dobře do ní a pak už to bylo o tom to jenom trefu. A kdo z českých hráčů v Tipsport Extralize se do toho umí pořádně položit? Tak já bych řekl Martin Ružička, Střince, to je takový, který si opravdu má dobrý výběr místa a trefuje to. No a pak bych řekl Milan Gulaš, ale opravdu on se ve Švédsku něco naučil. Ale hodně láme hokej, já myslím, že bouchá hodně do ledu a že trošku nejdřív vyrazí tomu golmanovi oči a pak tam ten puk teprve dolítne. Jo. Takže to je takový, asi takhle bych to viděl. Jaroslav Špaček trénuje reprezentaci a je také u plzeňského Ačka. Kdo tedy vedle Milana Gulaše se s ním může v Plzni poměřit? A u nás zatím moc nevidím, na tom pracujeme, ale já bych nechci říct, že jsou to dřeváci, ale zatím mi to moc nejde. Dva hráče, kteří postoupili do finále soutěže v tvrdosti střelby, Jaroslav Špaček nezmínil. Vy se jejich jména dozvíte už příště, kde vás čeká finálový duel. Pokoří někdo z nich magickou hranici 170 km/h? Těšte se na souboj dvou ranařů, kdo získá trofej pro vítěze. Sledujte seriál Extraligová nej na Hokejka.tv.